Ve čtvrtek 2. února proběhla vernisáž výstavy Dva Eliášové v galerii Toyen na náměstí Jiřího z Poděbrad. Já jsem strašně rád, že vůbec ta výstava tady vznikla, že proběhla v galerii Toyen. Já si to velice vážím. Myslím, že to je krásná výstava. S panem profesorem Nikem Hinkem jako kurátorem jsme to vybírali společně a vlastně vytáhli jsme zase tatínkovo starší věci, takže tady máme vlastně díla dvou Eliášů, ty dvě generace od roku 69 až 2023. Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté a přátelé galerie Toyen. Vernisáž výstavy Eliáš. Stavená plastika ze skla, jmenuje se to Labutí ráno a tému je takový, jakože vlastně tu moji sochařinu převádím do skla, tak tému je, na to jsem docela pyšnej, že to velmi rád pozvu na komentovanou prohlídku, bude 14. února od 17 hodin. Na výstavu v galerii Toyen můžete přijít až do 25. února. Pro Videodeník Česka, Martina English. Sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka. Poznávejte spolu s námi krásy České republiky. S Videodeníkem Česka můžete sledovat i kulturní dění ve vašem okolí. Videodeník Česka vám dává tipy na výlety po celé České republice. Seznamte se se svéráznou pražskou čtvrtí v našem pořadu Vždycky Žižkov. Videodeník Česka vám přináší i reportáže ze všech koutů republiky. Videodeník Česka vám přináší nejrůznější sportovní zážitky. Dejte odběr tohoto kanálu a sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka.